V putuje mladý medvěd. Jeho stopy byly objeveny na Solání a přesunul se k Valašskému Meziříčí. Odlitky jeho stop pořídili odborníci na začátku týdne a není sám. Právě je z 8. 8. srpna 2018 z Velké Karlovic, takže tam v té oblasti se už asi dva roky pohybuje. Který je větší medvěd, který, který má možná 100-150 kg, takže už je tam vidět podle té šířky přední stopy, že je větší. A ta druhá stopa je, je ze včerejška, ze Soláně, kde zanechal ten malý medvěd, který se pohybuje a který dělají škody od na tady po, po Soláň a ta, ta je široká pouze 11,5 cm. A to odpovídá malému medvědovi. Ten za sebou zanechává i škody. Na Karlovicku potrhal několik ovcí a koz hledá i med a ovoce. Tady tito mladí se pohybují dost velkým územím a hledají si místo a hledají potravu v tomto období. A teď ta včas jsou volně, volně u lesa, jsou volně na louce. No, jsou, tam, jsou, tam, hromady třeba jablek nebo opuštěné sady, kde jsou teď dozrávají švestky a podobně, kde on teď v tomto období vyhledává vlastně to sladké ovoce, aby se zásobil, aby si se připravil na zimu. Podle odborníků není medvěd člověku nebezpečný a neutočí. Kdybychom náhodou potkali toho medvěda, tak to chce zachovat klid a jak si tak v klidu pomalu neutíkat z toho území odejít. Pohyb šelmy pracovníci zprávy chráněné krajinné oblasti Beskydy monitorují. V případě, že by lidem na Valašsku komplikoval život, chystají opatření, která by zvíře zahnala do opuštěnějšího lesa. Výskyt medvěda v našem regionu je vzácný. Na Slovensku se jich naopak podle některých odhadů pohybují až dvě tisícovky.